Ahoj přátelé a kamarádi, ahoj. Vítáme vás z Chorvatska z našeho domečku. My jsme původně vám chtěli ukázat další vlog, až tady budeme mít hotový všechny úpravy, jakože ten finish, ale napadlo nás, že bude docela fajn ukázat i ten průběh, protože už tady máme spousta věcí nových, rozestavěných a myslím, že bude fajn ukázat si to, jak to probíhá a nějaký nápady, co máme a třeba popsat to všechno a tohle. Tak jdem na prohlídku nových úprav na našem domečku v Chorvatsku. Jdem na to. Takže přátelé a kamarádi, začínáme teďka z téhle strany, protože tady nám přibylo spousta věcí. Co nám tady přibylo, Domčo? Takže už jsme vám říkali, že vlastně budeme prodlužovat terasu, takže proto jsme teďko tady dole a máme tady dokonce i schody na ní, což je super, protože můžeme chodit i vlastně tudy má přímo k moři. Jestli nám to sousedí dovolí. Jestli nám to sousedí dovolí. Nebo můžeme případně tady. A tady nám vlastně udělali zítku teda pod tou sítí. Ještě tam budeme mít místo toho plevelu, tam bude takovej hezký bílej kačírek, aby prostě, když vám tam spadne telefon nebo něco, tak jste to nelovili tady mezi tím. Takže to bude takový hezký, čistý, uzavřený. Síť teda zůstala původní, všechno v pořádku. Tady máme teda podělaný schody na tu terasu. A ještě nám tady vznikl takovejhle prostor, kde je oliva. To jsme vlastně chtěli ponechat, protože nám tady nechává krásný soukromí. Tam bude navezená hlína a tady dole tenhle prostor, všude tady bude ten kačírek, budou tady všude takhle ty kamínky, už to tady nebude takhle ošklivý. A tady jsme přemýšleli, že bychom dali nějakou takovou truhlu na, já nevím, prostě na věci, na potápění, vesty a tak, že tady na to takový prostor vlastně na nic jiného nevyužitej. No, a ty skody tady teda super, takže skody si, jsou super. Takhle si to tady vyjdete. Peckovní, my vlastně přemýšlíme i, my o té terase pak budeme dávat zábradlí a přemýšlíme, jestli ho dát na schody, nevím, nejsme si úplně jistí, ale ono je to docela velký a tady, když by někdo žuchnul, tak nějaký malý dítě, tak to ještě bude asi problém, takže tohle ještě nemáme úplně pořešené, že? No, jako určitě bych to dala asi tam a tady právě kvůli té truhle ještě moc nevíme, no, je to takové, nevíme. Každopádně, tady jsme teda na té prodloužené terase, která je, myslím, 4 na 4 metry, nebo tak nějak. Počkej, ukáž, mrknu na to. 4 na 4, že to tak vyšlo. Takže tady jsme prodloužili terasu. Je obří, budeme samozřejmě dělat zábradlí zase tady to budeme se upravit, to si ještě ukážem. A jaký je plán té terasy vlastně, co tady bude, Domčo? Tady na té terase teda bude zábradlí tady a uděláme ho asi takovýhle, aby jsme ještě viděli ten výhled. Jo, zábradlí jsem říkal, ale myslím, jako, co tady bude jako vůbec na té terase. Kromě toho, že já bych tady chtěl boxerský ring teda, ale to mi neprošlo. Boxerský ring, každopádně rozhodli jsme se, že sem dáme rohovou zahradní sedačku, aby jsme mohli počilovat tady venku. A budeme tady mít betonový plynový ohniště, který nám tady navodí krásnou atmosféru. A když třeba bude chladnější večer, tak tady budeme moct sedět u ohně a bude to takový příjemný. A cože top je, že se nám tady trošku zlepšil výhled, protože my, jak jsme si prodloužili terasu, tak jsme teď jakoby výš, blíž a vidíme tady takhle krásně vlastně v podstatě všechno. Takhle hezky. Podívejte. Takže tady bude ohniště a bude to takový příjemný trošku zpestření tady v tohle desertu, že vlastně budeme moct využívat tu terasu, i když bude fakt trošku chladno, tak to bude takový hezký. Jinak, přátelé, není to ani umytý, jo, opravdu ukazujem vám to v průběhu těch úprav, jo. Není to ani umytý, tady normálně je Sahara sníh, jo, tady sníh, ježiši. Tady je normálně písek ze Sahary, co tady přes zimu jakoby naletěl, nám tady říkají, že tak funguje, takže bude těžký se ho teďka odstranit, ale jako to všechno uděláme samozřejmě, bude tady i krásný, jo, takže nesledujte teď tu špínu a všecko, je to opravdu všechno v procesu. To ještě budeme čistit. Každopádně tady teda bude sezení a protože ta terasa je opravdu velká a je tady přímý sluníčko na ní, tak vlastně si sem dáme ty naše madrace a ty budeme mít někde tady v téhle části, kde ta oliva nám tady vytvoří takovýhle přírodní stín, aby jsme tam dali hlavu a prostě... Krása. No ale pozor, tady to rovnou, když jsme tady, tak ukážeme. Tím, že nám prodlužovali tady tuhle tu terasu a my jsme tady měli to zábradlí, tak když jsme přijeli, jsme byli trošku v šoku, protože nám tady... Ty Chorvati to berou bez servítek. My jsme tady, pamatujete to zábradlí, jak jsme tady řešili. To je vlastně tady, a pak jsme chtěli... Tak bylo udělaný. Takhle bylo udělaný, že jo? Takhle tam nabombený, takhle.
Jo, takhle. A my jsme vlastně, oni nám měli přidělat tu terasu a Chorvati si řekli, že tady zabrali, co s tím budu dělat. A místo toho, aby tu terasu upravili k tomu, aby to k tomu přisunuli, tak oni prostě to uřízli a čus jako no, takže takhle to funguje v Chorvatsku, jo, mimochodem. Naštěstí jako je dobrý, že my jsme stejně asi měli v plánu to jakoby upravit, protože je blbý, aby jsme to nechali zavřený, že jo. I když tady je prostor, ale prostě tady to ustřihneme stejně, jo, aby to šlo okolo to zábradlí, no. Ale i tak, jakože oni vůbec nevěděli naše plány, jo, a stejně to prostě uřízli, jo, takže. A tady ta černá hnusná díra. A tady udělali, tady to úplně přivrtali nesmyslně, ono to normálně vypadá takhle hezky, jo. Takhle hezky to vypadá, že je to začištěný a takhle, no, no, prostě Chorvati, no. Tak, tady si ukážeme ten vstup. Takže ještě pozor, no. Tohle je věc, kterou možná Erik úplně ještě jako nevnímal, ale tady, co? Tady budou přivrtaný háky. Cože? A bude tady houpací. Tady bude houpačka? No to fakt nevím. Aby se sedělo tady a takhle koukalo. Malinko čem. Koukalo na moře samozřejmě. Ahoj. To bude i jako pro děti, že děti si tady budou moct jako pohoupat trošku a že to bude takový bezpečný. Ale prostě zároveň to bude hrozně krásný výhled, takže já už se vidím, že si tam sedu prostě do té houpačky s tím kafíčkem. Krása. A bude to dokonale. Dokonale. No, tak, teď, co se týče vstupu, že jo, tak tady se taky pracuje, tady se dělají tady cesty. Mimochodem ty cesty se budou dělat i všude, jo, v celém tom rezortu. Tady to bude navazovat vlastně na ty cesty krásně. Jo. Takže tady nám odstranili teda sprchu, to nám tam budou muset dát zpátky, protože tam dělali vlastně ty kameny. My nebudeme dávat asi sem. Ne? Kde bude? Já bych jí dala sem, tady to přijde lepší. Okay. Že tady máme cestičku. No uvidíme, to no, ještě pořešíme, mama Romiša pořeší. Každopádně, co krblíčku? Co je kam super věc? Jdeš nám to taky ukázat? Jdem ukázat bunkr. Ukážeš bunkr? Tyhle chodníčky tady máme nový. Tady ten pozemek je taky náš, takže to se bude celý samozřejmě upravovat, nebudou tady ty kameny, jo, tam ty kameny tam taky pravděpodobně nebudou, všechno se bude upravovat, bude tady nějaký kačírek a přemýšlím ještě, jak to využít, já bych ideálně si sem dal jetsky, že jo, nebo něco, ať to prostě jenom pak, no uvidíme. Nějaký věci, ale zároveň třeba sem budeme muset dát i pískoviště pro děti. Uvidíme. Dobrá věc je, že ta terasa se takhle krásně dá využít na skladovací prostor, podívejte. No nic, cukříku. Na skladovací prostor. Tak podívejte, takže my máme v plánu tady dát takhle dvířka, tam to samozřejmě taky ještě upravit, ať se nám tam nic neto. A tady budeme skladovat různé věci, zejména teda ty paddleboardy, protože to je největší prostor, to zabírá, že opak na té terase, takže tady se to vždycky hodí, zavře. A navíc tam budeme mít tu plynovou bombu. Jo, a navíc tam bude plynová ohniště, bomba k ohniště. Takže fakt super, jako z té terasy jsem nadšenej. A jak se to ještě dodělá, jak se tam dají ty, ježiš, to bude krásný, tak tohle jsme nadšený. Tak a teď se jdeme podívat do části, která se tady dělala úplně celá nová. No to se dělalo všechno, ne? To tady nebylo prostě, ty zhody a všecko. A tady tohle sto, terasa. Tam prostě se udělala druhá terasa, aha, ze který mám hroznou radost. Tak, tady jdeme po... Tady máme takhle krásně cestičku. Tady máme i druhou cestičku, která se dodělala, takže my můžeme vlastně z auta rovnou do kuchyně nosit věci, což jsme hnedka využili, absolutně super. Určitě. A počkej, a tady já nevím, jak se mám stoupnout, tady máme teda zítky. Nahoru, a ukázat to ze zvuku. Yeah. Tak. A tady tohle je teda terasa číslo 2, která bude tady větší stín přes den, takže je to docela ideální místo na to, aby si tady třeba hrály děti, protože tady můžou cákat vodou a neuklouznou po té terase a podobně. Takže tady plánuju takový malinký sezení, lavici, která bude zároveň i dětská kuchyňka a na hraní. A tady bude zahradní kuchyň, kde bude vlastně umístěný i grill a právě i umyvadlo venkovní. A co teda ještě, tak bude zastřešená jakoby mírně. A vlastně jako poslední věc, tak tady bude taková mírná pergola, která nebude jako stoprocentně zastřešená. Budou to jenom takový lamely, jenom aby to mírně jako zastínilo a aby jsme nemuseli hnedka koukat tady. My jsme tady říkali vlastně tomu, co to tady staví, že Domča tady chtěla uřezat ten schod. Prostě tady chtěla uřezat schod, aby se tady vešla jakoby linka s grillem a všechno. A týpek se nás díval, jste blázni tady. Tady grill, pojďte za mnou, já vám ukážu, kde vám udělám grill. A teď jsme takhle šli, jo. Teď jsme takhle šli, takhle nahoru a říkal, pojďte se podívat, jo. Tady, jak máte tu terasu, jo, takhle pojďte se podívat. Takhle já vám to tady prodloužím.
jo, že on by nám to prodloužil tady, tady by nám udělal další plošinu a říkal, a není lepší, když tady prostě bude týpek grilovat, jo, a takhle koukat na moře, než tam někde vzadu schovaný, jako má na tom trošku pravdu, ty mě tam si zastrčit trošku, víc, já chci zastrčit, no, abych udělal to, jídlo a jestli tady, bude, jestli tady budete chillovat. Mně to tam přijde prakticky, protože to je u té kuchyně, že prostě volají tohle, tamto. No, to ještě musíme pořešit teda, no, ale jako ten nápad taky není úplně špatný. Já jsem... se bojím, aby neubralo se tím těch oliv, protože nám to tady takhle krásně stíní od toho vlastně navazujícího kempu, který je tam vedle. Takže ty olivy bych nerada, aby je jako dal pryč, víš, a bojím se trošku, jestli by to neměl v plánu. No, uvidíme. Jinak přátelé, když jsme tady, rádi bychom ještě malou komerční přestávku, my jsme vám o tom najdu... Sponzorem dnešního videa. Sponzor dnešního videa. Jsou Másla, Máma Domiša. My jsme to na YouTube ještě neříkali, tak bychom to potřebovali říct i tady, že my jsme vlastně obnovili naše másla, teďka hlavně naše nejlepší, co jsme kdy měli, a to je slaný karamel a white brownie, a nově je vyrábíme s grizzlym, jo? Takže od teďka najdete naše másla pouze na grizzly.cz/mamadomiša. A pokud ty naše másla neznáte, tak Domčo, jestli to už představíš rychle? Ano, tak v rychlosti představím. Jsou to tedy oříškové krémy a tady tenhle white brownie je lísko-oříškový krém s cashew oříšky, bílou čokoládou a kokosovým Malina, dobrý, cukrem. Je to neskutečně dobrá záležitost. A hned vám ukážeme. Tak a jako poslední vám tady ukážu naše první máslo vytvořené, a to je tedy slaný karamel. Je to arašidový krém s karamelovou čokoládou, himalajskou solí a kousky kokosového cukru, který když si dáte do pusy a křoupete, tak máte pocit, že křoupete ten slaný karamel. Je to opravdu, opravdu vynikající máslo a stále top oblíbené. No, přátelé, jdeme pokračovat, to jsme potřebovali jenom říct, pokud jste si toho nevšimli, protože spousta lidí se ještě ptá, jestli už jsou zpátky, tak ano, jsou zpátky, a na webu grizzly.cz/mamadomiša máme z toho obrovskou radost. Dokonce pokračujeme už dál, děláme další novinky a tohle, a strašně se na to těšíme, na všechno, co vám ještě všechno ukážem. No, Malinko, ty si přišla to zase spapat. Ne, jdeme. Já si to tady zkrátím k Domčí, na kdo jste neviděli. My jsme točili i house tour jakoby uvnitř toho baráčku, mám to na tomhle kanálu, jo, to video, takže můžete ho taky najít, jak to vypadá tady uvnitř. Dneska točíme jenom z úpravy venkovní, jo? A ještě jedna taková docela důležitá úprava, na kterou se moc těšíme, a tu snad stihneme právě taky za tu dobu, co tady budeme, tak budou se nám vlastně na obou dveřích dělat plisovaný, síťovaný dveře, aby jsme je mohli mít takhle krásně pořád to vyvětrávat a nemuseli řešit hmyz, který... A zrovna třeba teď, my jsme tady v květnu a... No, má pecka v květnu, je tady fakt teplo už teďka a žádný komář, žádný hmyz, vůbec neřešíme nic, žádný repelenty. Ani cikády, protože... nejsou slyšet. Ani cikády, vidíte? Jinak ani cikády. Byly na tom videu. Takže fakt vzpali. Jako teďka v květnu tady docela topovka, viď? Takže takhle to vypadá, když my takhle vycházíme z domečku. Tady je, ježiše, strašně jsme tady pořád nadšený z toho, ta energie, jsme tady hnedka šťastný. Tady podívejte, prostě si tady vyčilujete. Já za chvilku začnu jezdit zase na lodích. Ježiši, to bude super. A baví nás i ty úpravy a doufáme, že až vám ukážeme další video, tak vám ukážeme úplně komplet. I s nábytkem, se vším, vyčištěný, vymydlený, všechny detaily vám ukážeme a doufám, že to bude krása. Tam nahoře už jede bagr zase nějaký. Takhle vypadá ten náš domeček, jo, je tady bordel všecko. A takhle my si to šineme krásně k moři. A teďka v květnu tady vlastně není ani živáčka, kromě těch dělníků. Takhle si to tady šinem. No jo, nádhera. Ježiši, a to počasí teďka, my jsme měli o víkendu ještě škaredě, ale teď nás čekají jenom sluneční dny a 24, 25. Ale to krásně, protože jsme super. Přijeli, měli jsme spoustu věcí na vybalování, uklid baráčku, a akorát nám to vyšlo na ty upršený dny. Krása. A podívejte tady na tu pláž. Jo, to jsem vám chtěl ještě říct. Spousta lidí mi i dodnes jakoby píše. Spousta lidí mi i dodnes píše, jakoby, jestli dají ty baráčky koupit nebo tohle. Tak já jsem to řešil na Instagramu, oni dělají teďka ještě nějaký nový projekt. A já na Instagramu, my tam teď se jedeme i podívat, jo? My se jedeme podívat ještě i na další projekt. A já to budu točit na Instagramu, ve storyčkách, a řeknu vám tam i, kdybyste měli zájem nebo něco. Takže nezapomeňte nás sledovat na Instagramech, velice důležité, protože videa na YouTube jsou jednou za 100 let, ale na Instagramu budeme točit i, jak to upravujeme.
na Instagramu budeme točit další průběh a všechno, takže Instagram Erik Meldík a Marena a Instagram Mama Domiša. Mama Domiša. Malinka to tady zakončí, hoď tam pořádnou salvu, malinko, zakončíme videíčko. Hoď tam pořádnou salvu, jestli se ptáte, kde je Aňousek, tak Aňousek tam zrovna něco důležitého řeší. Tak malinko, pojď, pojď. Čau lidi, 3, 2, 1, start! Uá, čau lidi! Tak jo přátelé, mějte se hezky a uvidíme se na Instagramu. Mějte se hezky, ahoj! Ahoj! Ahoj!